Dám to do cloudu teda. Tak, dobrý den, dámy a pánové, přátelé, podporovatelé argumentu, milí hosté. Jsem moc ráda, že vás dnes mohu všechny uvítat na aspoň tady virtuální prezentaci nové knihy nebo nového sborníku, který se jmenuje Budoucnost levice bez liberalismu. Já tady virtuálně ukážu knižku, která dorazila i do našich finských tajgy a lesů, takže i jsem dorazila, a která právě už je tedy, pokud vím, by měla být v prodeji v knihkupectvích, a jsem ráda, že budeme moci o této knižce hovořit aspoň ze třemi, ze čtyř jejich hlavních editorů. Sice je asi nemusím moc představovat, ale přesto je představím a začneme ekonomkou Ilonou Švihlíkovou. Ahoj Ilono, zdravím do Prahy. Dobrý večer. Dobrý den. Politologem Petrem Drulákem, taky zdravím. Dobrý den. A novinářem a politikem Matějem Stropnickým, zdravím vás také. Dobrý večer. A abychom si trochu udělali pořádek v tom, co bude následovat, jak víte, tak debata bude trvat zhruba 1,5 hodiny. První zhruba půl hodinu budeme věnovat povídání našich hostů, z nichž každý si připravil jedno téma na zhruba 10 minut. A následně zahájíme debatu. Tu debatu musíme koncipovat, jak je tady na Zoomu zvykem, to znamená prostřednictvím chatu, to znamená během průběhu už můžete posílat první otázky a prostřednictvím toho chatu je budeme potom dál vlastně moderovaně skrze mě předávat našim participantům s tím, že chci dodat, že samozřejmě oni taky ten chat vidí, takže pokud by nějakou otázku, co já třeba nevšimla, tak můžou samozřejmě sami tímto reagovat. Prosila bych všechny, aby během toho, jak mluvíme, tak aby dbali na to, že jejich mikrofon je vypnutý, protože ono to dost narušuje, protože každý vlastně to okénko se v tu chvíli otevře, jak víte, a v tu chvíli to narušuje vlastně celý ten celek. Takže bych vás poprosila o to, že ten mikrofon vypnutý, týká se to potom i mě, všech zkrátka se to týká. A tedy poté, jak jsem řekla, po prezentaci budeme mít otevřenou diskuzi. Ještě bych na začátku velice ráda tady zdůraznila a poděkovala, že tato sese, kterou máme, se může technicky realizovat díky tomu, že jsme dostali solidární podporu od politické nadace Transform Europe, která nám poskytla licenci, kterou právě používáme. Takže moc děkujeme. Já myslím, že Dagmar Švendová tady je, Jiří Malek tady jsou také, takže směřuje ten dík za to, že nám umožnili vlastně, abychom tu platformu mohli využít, i když ji na tohleto zkrátka já konkrétně nemám. Takže moc děkujeme. A já bez většího úvodu asi bych předala teď slovo jednomu z editorů knížky, jak vidíte, kterou máme, Petru Drulákovi. Jehož téma bude, myslím si, dobré na úvod, je to dobré úvodní téma, protože Petr Drulák nám vysvětlí vlastně, proč levice bez liberalismu a jaký je tedy ten jeden z hlavních vzkazů této knížky. Takže Petře, já vám předávám slovo. Děkuji, Veroniko, všechny zdravím. Jsem rád, že jsme se sešli tak v hojném počtu u příležitosti první prezentace této naší společné publikace. Já jsem se tedy domluvil s Veronikou, že bych se pokusil vysvětlit ten přídavek bez liberalismu, což je podtitul naší knížky. Nutně také předesílám, že třeba nemusím úplně mluvit za všechny autory. Já spíš řeknu, jak mu rozumím já. A to předpokládám, že pak třeba ti z autorů, kteří k tomu budou mít chuť něco říct, tak budou reagovat. My jsme si, základní motivace celého toho našeho projektu, té knihy, byl vlastně stav levice. To, že levice je vlastně ve velmi špatném stavu a že vůbec mluvit o budoucnosti levice se může jevit jako odvážné, protože samozřejmě má za sebou slavnou historii, jak je to s budoucností, vůbec není zřejmé. A netýká se to pouze té české levice, týká se to i té levice evropské a konec konců i té americké. No, takže pro řadu z nás to, co třeba dneska představuje Joe Biden v Bílém domě, není úplně levice, kterou bychom si představovali.
a ani vlastně to, co se teď rýsuje před německými volbami, ať už ze strany SPD nebo z Die Linke. Takže tam jako to je možná takový ten základní schéma, takové to základní rozvrstvení. Co bych řekl, máme všichni společné. Co nás dál také spojovalo, byla možná trochu debata o Jean-Claude Michelovi, která byla poměrně, řekl bych, živá v první polovině loňského roku. A myslím si, že ať už jsme souhlasili se všemi jeho vývodami nebo s tou jeho analýzou do posledního písmena nebo ne, tak ta základní myšlenka, že levice se prostě odchýlila od svého původního programu a že místo toho, aby vlastně bránila, tak jak to bylo jejím zvykem, tu chudou pracující většinu, tak se obrátila k nejrůznějším menšinám a spolu s liberály vytvořila zvláštní progresivistický program, který vlastně dneska za A nikoho neoslovuje a za B v mnoha ohledech může být z mého hlediska společensky nebezpečný. Takže proto myslím, že bylo docela dobré dát tam ten přídomek bez liberalismu. Vidím to tak, že vlastně liberalismus a socialismus byly síly, které proti sobě stály. V tom 19. století, kdy se formují moderní ideologie, tak to byly vlastně úhlavní nepřátelé. Byly to úhlavní nepřátelé a když říkám socialismus, tak to pro mě, co je levice, je do značné míry definováno tím klasickým socialismem. No, o tom se zase můžeme bavit, o tom pojmu, jaký má dneska konotace, co je, co není, ale já pro zjednodušení to budu používat, protože pro mě je to není žádné sprosté slovo a myslím si, že to je naopak termín, který pořád nějaký smysl má. Takže když se podíváme na to 19. století, tak to skutečně byli úhlavní nepřátelé. Občas se do toho přimotali ti konzervativci, to znamená, ale někdy často docházelo ke spojení liberálů s konzervativci proti socialistům, někdy se socialisté spojili s konzervativci proti liberálům, ale ten hlavní boj byl vlastně mezi liberalismem a socialismem. A opět jsme si to podle mě připomněli před několika týdny, když jsme vlastně teď si připomínáme 150 let od Pařížské komuny, kterou to největší to krveprolití, kterým vlastně komuna končí, to bylo v květnu 71, tak to bylo v režii liberálů. To nebylo v režii nějakých reakcionářů nebo extrémních konzervativců. A konec konců i z toho exilu, ta exilová šlechta právě tak nějak na to koukala a říkala si, no tak tohle my jsme nedokázali v tom roce 48, když vlastně jsme museli utéct z té Francie a vyklidit všechny pozice. A i ten Bonaparte z tohle hlediska si mohl říkat, no tak na tohle jsem asi úplně neměl, tohle dokázali jen liberálové. Na to potřebovala Adolfa Thiera. A také vlastně i ten boj o to všeobecné volební právo samozřejmě bylo něco, co liberálové velmi tomu tvrdě vzdorovali. Vzdorovali všeobecnému volebnímu právu celkem oprávněně, protože věděli, že jakmile se ze všeobecní volební právo, tak v té chvíli oni se přestanou být silnou politickou silou a stanou se spíše tou menšinovou politickou silou. No a ten poslední moment takového toho střetu liberalismu a socialismu přichází ve 20. století na přelomu 60. 70. let, to, čemu se dnes říká nástup neoliberalismu. Ten neoliberalismus skutečně řekl, máme moc socialismu v té západní Evropě, ty státy blahobytu přebujely a musíme to odbourat. Takže to byl jednoznačný útok liberalismu na socialistickou tradici. Problém byl, že ta levice se s tím samozřejmě ztotožnila, přijala to, a vytvořila tu zvláštní ideologii liberálního progresivismu nebo levicového progresivismu, ať tomu budeme říkat jakkoliv, ke které se dnes hlásí ten levicový mainstream, ty sociálně demokratické strany v Evropě, včetně většiny české sociální demokracie. Jo? Když se dnes podíváme na sociální demokracii, jestli prostě Hamáček nebo Petříček, v podstatě je to spor dvou velmi liberálně orientovaných postav. Co podle mě levice tedy znamená, v čem se liší? Je to jednak solidarita se slabými, ale se slabými, kteří chtějí přispívat společnosti a kteří si nějakým způsobem také dokáží tu solidaritu opětovat. Jo, to byla vlastně tradice dělnické solidarity.
Není to solidarita úplně s kýmkoliv, k tomu se dostanu. Takže solidarita se slabými, kteří jsou solidaritu schopni opětovat, to je první pilíř, a druhý pilíř je omezování těch silných. Omezování silných. No a když se podíváme na liberální levici, tu současnou mainstreamovou, tak já vlastně vidím, že ani jeden z těch pilířů tam není. Samozřejmě tam není omezování silných. Jo? Tam není omezování silných, protože ti mohou celkem bez problémů se pohybovat mezi různými daňovými ráji, Karibikem, Floridou, Aljaškou a současně přitom vlastně mít naprosto klíčový vliv na tom, co se děje v daném státě, ať už vládne pravice nebo levice. To znamená, řekl bych, že tato kasta se, jak si tehdy všiml George Lush, ta se úplně utrhla od té společnosti. Ona na jednu stranu tu společnost ovládá, na druhou stranu úplně nezdílí její osud. V podstatě ona je globalizovaná v nějakém tom prostoru, přelévá se jako ten kapitál, který ovládá. Takže a ze strany liberální levice neexistuje, není žádný program, žádná snaha tyto lidi nějakým způsobem kontrolovat, regulovat a omezovat. To je jeden moment. Ale pak je tu i ta otázka té solidarity, protože solidarita, tak jak ji chápe dnešní levice, je solidarita s nejrůznějšími menšinami. Bez ohledu na to, jak se ty menšiny k té společnosti stavějí. Jo? Takže já prostě, když přemýšlím, používám občas termín asociální menšina, a to je menšina, kde si myslím, že solidarita prostě není na místě. A uvedu konkrétní příklad, co tím myslím. Loni touto dobou jsme měli tady poměrně v českých médiích takovou debatu o návrhu ministryně Maláčové, která tehdy navrhovala, že rodiče, kteří neposílají děti do školy a nedbají řádně o jejich výchovu, tak by měli být omezeni na dávkách. To je přesně podle mě levicový návrh se vším všudy. A překvapilo mě, že z velké části levicového spektra ministryně Maláčová za to sklízela jenom posměch, odpor a kritiku. Jo, takže pro mě to je ten jeden z těch rozdílů, kde se to láme. Kde se láme liberální levice, která prostě si myslí, že s každou menšinou, ať se chová jakkoliv, musíme být solidární. A tou levicí bez liberalismu, která prostě říká ne, samozřejmě je potřeba lidem pomáhat, těm, kterým jsou na dně, je potřeba pomáhat, ale oni musí také nějakým způsobem být vstříc té většině. No, takže podobný problém je samozřejmě s migrací. No, podobný problém je s migrací, protože migrace jako taková je určitým přirozeným jevem, ale to, čemu čelíme v posledních letech, je masová migrace. Je to masová migrace, která nemá úplně precedent. To je bezprecedentní, co se děje v posledních letech. A ta progresivní levice z nějakých zase ideologických a i ekonomických důvodů v podstatě říká, že nemá smysl bránit hranice, že jediná otázka je, jak v podstatě ty migranty k nám lépe dostat. A to si myslím, že je selhání, protože je to selhání jak z hlediska ekonomického, je to ekonomická hrozba, protože samozřejmě přísun nových lidí na trh práce snižuje mzdy, bere pracovní místa, ale je to i kulturní hrozba, protože pokud má masový charakter, tak už ty lidi prostě neintegrujete, už je neasimilujete. A pro mě je zářným příkladem toho selhání Francie. Jo? To, jak vypadá dneska moderní Francie, jak si nedokáže poradit jednak s výsledky předchozí migrace, ani s tou současnou migrací, ukazuje, že toto nemůže být rozumná politika. Ani neříkám levicová, ale rozumná politika to nemůže být. Jo? Takže z tohohle hlediska jsem chtěl nějakým způsobem uvést, jak já za sebe chápu ten přídomek bezliberalismu, a co to znamená. A tím bych asi to úvodní slovo skončil. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji Petrovi a teď bych předala slovo Iloně Švihlíkové, s kterou jsme se domluvili na tématu, které je u ní, myslím, jedno z nejlepších, co může prezentovat, a to je tedy otázka ekonomické svrchovanosti nebo suverenity a vlastně jakým způsobem s tím může levice zacházet a proč je to důležité téma obecně. Takže Ilona, já ti předávám slovo.
Takže dobrý den, já musím v první řadě říct, že jsem moc ráda, že tady už máme tolik účastníků, kteří mají zájem o tuhle debatu a snad také zájem o knihu. Já si tady ještě jednou také zamávám. Budoucnost levice bez liberalismu. A už bych se vrhla tedy na to téma té ekonomické suverenity. Asi na začátek je potřeba říct, že levice si nedokázala poradit s globalizací ani z hlediska teoretického, ani z hlediska praktické hospodářské politiky. A právě vlastně od nástupu globalizace, neoliberální globalizace, vidíme, že vlastně ta levice upadá a že jedna její snaha je namířena na to přejímat jednak části těch pravicových propostupů, ale zároveň hledat určitou spásu v nějakých nadnárodních organizacích, v nějakém prostě zapojení do integračních spolků, aniž by samozřejmě podrobně zkoumala, do jaké míry vůbec mají tyhle spolky podstatu takovou, aby umožňovaly provádět levicovou politiku. Globalizace se někdy brala jako určitý přírodní jev, to znamená jako něco, co muselo nastat a bylo vyvoláno určitou kombinací faktorů, kde dominovaly moderní technologie, samozřejmě obrovský vynález kontejnerové přepravy, který velmi významně zlevnil dopravu. Ale zapomíná se na to, že tam byla samozřejmě i vědomá rozhodnutí. To znamená, že na konci těch 70. let dochází skutečně k obrovskému paradigmatickému přesunu v tom ekonomickém myšlení k tomu takzvanému neoliberálnímu nástupu, které samozřejmě je charakterizováno důrazem na liberalizaci, deregulaci a tyhle ty další procesy. To znamená, že nejde čistě o kombinaci nějakých, řekněme, technologických podmínek, které jsou bezesporu důležité, ale že tam prostě je i ekonomické rozhodnutí, které je spojeno samozřejmě v tom jádru s novou pravicí a vlastně s ideou toho takzvaně malého státu. A to, co vlastně vidíme v těch následujících dekádách, byť v různých zemích, v různé intenzitě, ale celkově poměrně jednoznačně je to, že stát se jakoby stává menším, jakoby, a zároveň sám sebe začíná omezovat, což je zase v souladu samozřejmě s tou pravicovou, s tím pravicovým přístupem laissez-faire. A to omezování vidíme jako velmi intenzivně. A já bych ho chtěla ukázat, že je velmi dobře vidět na politice Evropské unie, ve kterou se někdy jako vkládají velmi nepředložené jako představy o tom, jak se postaví těm nadnárodním tlakům, již je samozřejmě sama součástí. To znamená, vidíme tam nejenom nezávislost centrální banky, to znamená, na to její oddělení vlastně, ty říkáme jiné úvahy, než které by třeba měla vláda, ale velmi silně to vidíme i v těch různých regulacích, jako jsou fiskální pakty a podobně, kde jsou dluhové brzdy, kde je prostě omezováno to, jakým způsobem stát může nakládat s veřejnými financemi. To znamená, těch posledních 40 let je charakterizováno velmi zvýšenou tendencí zužovat ten manévrovací prostor státu. Minimálně v té politice vůči občanům, to znamená v té schopnosti, řekněme, dodat ty výsledky, které občané od toho státu očekávají, ať už to je otázka, řekněme, nějaké ekonomické stabilizace a samozřejmě také koheze, prostě té základní sociální funkce. Tahle úvaha nicméně nikdy vede trošku na cestí v tom, že stát je jako maličkatý, slaboučký a že prostě už tady máme ty mocné aktéry, což jsou samozřejmě dominantně nadnárodní korporace a potom velmi bohatí jedinci, kteří tady byli někteří naznačeni, že? A že ten stát tedy vlastně je slabý. Ono to ale není úplně tak pravda. A to hlavně z toho důvodu, že někdy jako více v pozadí je ta funkce státu, která ale prošla velmi významnou změnou. Čím méně stát říká, že je schopen dodat občanům, tak tím více se vlastně za těch posledních 40 let přetvořil v takovou obsluhu právě pro ty nejbohatší vrstvy a pro ty nadnárodní korporace. A tady vidíme podle mě jeden zásadní fenomén, který já potom rozebírám i v jiné knížce, Kapitalismus, socialismus a budoucnost, a který podle mě i v rámci kapitalismu tvoří naprostou a zásadní patologii, a ta otázka renty. To znamená, jestli něco charakterizuje těch posledních 40 let, tak je to velmi intenzivní dobývání renty, které má vlastně několik zásadních podob, a to jednak parazitování na veřejných zdrojích,
Jo? Ale je tam ještě druhá věc, která je mnohem zásadnější, a to je otázka dobývání renty ve smyslu vytváření si trvalých privilegií, pozice v tom daném systému. To znamená, vytváří se tady skupina, která je doslova untouchable, nedotknutelná prostě, na kterou neplatí zákony, na kterou neplatí pravidla, protože do značné míry je schopná zařídit si psaní těch pravidel přesně na míru. A tohle je také charakteristika toho globalizačního procesu. Ve chvíli, kdy si uvědomíme, že stát na určité funkce rezignoval a zároveň jistou obsluhu plní, tak se samozřejmě dostáváme ke dvěma zásadním problémům, které jsou úzce spjaté i s českou ekonomikou a které se snažíme minimálně naznačit v té naší knize. První z nich samozřejmě je, že ve chvíli, kdy jste v nějakém nadnárodním prostředí, které je dominováno těmito aktéry, kde ta dělba práce už je daná, a kdy nemáte dostatečné nástroje, nebo je nechcete mít spíš, dostatečné nástroje své vlastní hospodářské politiky, tak samozřejmě my víme, že konvergence, nebo chcete-li přibližování, nebo prostě zvyšování té životní úrovně, to, co byl vlastně ten transformační slib v těch počátečních letech, v těch 90. letech, že odluženeme Německo, vzpomínáme si bez zesporu, tak prostě nelze splnit. My víme velmi dobře, že z těch ekonomických dějin máme řadu příkladů zemí, které, řekněme, chtěli dohnat a předehnat, což jako není špatného, ale vždycky tomu potřebovali velmi silný stát. Velmi silný stát a jeho velmi rázně prosazovanou a formulovanou hospodářskou politiku. Nenajdeme žádný příklad, žádný v hospodářských dějinách, kde by se něco stalo samo a někdo by sám jaksi postoupil, tak říkajíc na tom žebříčku přidané hodnoty, jak se říká dnes. To znamená vlastně od Spojených států na konci 18. století po samozřejmě Německo v 19. a v těch nejnovějších příkladech Singapur, Japonsko, Čína jsou příklady toho, kde vlastně potřebujete suverénní silnou státní politiku na to, abyste mohl plnit ten cíl prostě zlepšování té životní úrovně. Druhá otázka je už to, co naznačil tady Petr Drulák, a ta otázka samozřejmě demokratické legitimity. Znamená, my se tady vlastně dostáváme do situace, kdy očekávání občanů jsou spjata se státem, který ale nemůže, velmi často spíše nechce plnit, protože vykonává služby pro úplně někoho jiného. Tak říkajíc, jak jsi se také outsourcoval v tomto ohledu a jak si plní obsluhu jiných ekonomických jednotek, které mají tu výhodu, že přesahují ty hranice a můžou uniknout. Globalizace je samozřejmě charakterizovaná tím, že tu zdánlivou výhodu má ten, kdo může uniknout z moci toho národního státu. Pak se samozřejmě nemůžeme divit, že v takové situaci, kdy máme rentiéry, kdy vidíme celý ten proces dobývání renty, kdy si můžeme třeba přečíst, že skon jistého miliardáře je důležitější než podzimní volby, dokonce od mainstreamových novinářů, tak se potom nemůžeme divit, že tohle je vlastně situace, která zásadním způsobem ohrožuje vůbec demokratickou legitimitu toho systému. No a já se tam snažím naznačit, že ty levicové úvahy o tom, že v rámci nějakých nadnárodních uskupení čehokoliv dosáhnou, jsou naprosto falešné, protože tahle ta uskupení samozřejmě nikoliv náhodou, to jejich načasování, Maastrichtskou smlouvu a dále, má své kořeny samozřejmě v neoliberální politice a také ji prosazuje s tím, že občas hodí nějaké ty drobky na zastabilizaci situace, ale ve skutečnosti svou podstatou to jsou prostě neoliberální instituce. A že vlastně ten jediný aktér, který může jednak plnit tu roli, řekněme, toho sociálního stabilizátora a modernizátora, a historicky tomu tak vždycky bylo, a zároveň někoho, kdo dokáže udržet tu legitimitu toho daného systému, je samozřejmě stát, a to je ekonomicky suverénní stát. Možná, když bych začal popisovat, a to už nebudu, protože mi dochází čas, jak vypadá ta světová ekonomika, tak ono to samozřejmě může působit poměrně depresivně, když se podíváme na některá čísla, jakože nadnárodní korporace před pandemií ovládaly 80% mezinárodního obchodu a podobně, tak to možná působí trošku beznadějně. Já bych zaprvé řekla, že levice byla vždycky tou silou, která si kladla velké cíle. A nebála se jich nikdy, nebyla nikdy tak říkajíc u zdi, mohla bych použít i jiné výrazy, jistě chápete. A druhá věc je, že levice teď podle mého názoru má obrovskou šanci, kdyby ovšem dokázala vidět a pochopit z důvodu načasování. Ona totiž ta pandemie přinesla obrovské změny, ještě přinese, uvidíme, v nějakém dalším časovém horizontu, ale ukázala nám, že spousta věcí, která byla považována za nemožné, najednou šla.
Najednou šlo zavřít hranice a kontrolovat je. Najednou šlo, aby stát určoval třeba, co je strategický sektor, co bude zachráněno, co ne a jakým způsobem. Najednou šlo, aby centrální banka velmi razantním způsobem zasáhla do ekonomického dění. Najednou šlo dělat obrovské změny v daních. Takže ono to není tak přímo o tom, že by stát byl zas tak slabý, ale skutečně o to, že tady je, máme nějakou ideologii, která samozřejmě chce, aby ten stát byl slabý. A bohužel levice, nebo řekněme ty zbytky levice, hodně přijali tuhletu ideu, že vlastně stát je slabý a ještě ke všemu nějaký šovinista a že je potřeba jaksi se opírat o ty nadnárodní struktury, které jsou ale bytostně antilevicové. Bytostně antilevicové. Už jenom tou dobou a těmi kořeny, v jaké době vznikly. Takže já si myslím, že levice má šanci právě proto, že ten koronavir nám ukazuje velmi významný zlom. Ukazuje nám také tu zranitelnost plynoucí z těch dlouhých výrobních řetězců. Vzpomeneme si na Suez, že jo, a před týdnem zaseklou velkou tankerovou loď Ever Given, která je úplně esence, kromě koronaviru samozřejmě, toho, jak ten proces je zranitelný. A to nám zároveň ukazuje obrovské možnosti i pro ten stát, ať už ve smyslu definice strategických odvětví, ve smyslu podpory mé oblíbené lokální ekonomiky. A samozřejmě také podle mě to, co je úplně esenciální pro levici, je myslet na to, že demokracie se může týkat pouze politického procesu a také ekonomického procesu. To znamená, že ta otázka té ekonomické demokracie, musím říct, že mi docela líto, že to leží v těch našich zbytcích levicových lůhů a hájů úplně ladem, protože si prostě myslím, že tady je obrovský potenciál pro to, co ten stát a zároveň i s tou aktivitou zdola může udělat. Takže když to shrnu, pandemie přináší, pandemie je jako válka, je to prostě obrovský zlom a přináší, kromě samozřejmě velkých nákladů a bohužel tisíců zmařených životů, taky velkou šanci na změnu, na kvalitativní změnu. A to je příležitost i pro levici. Ale je otázka, aby ta levice pochopila, že její naděje skutečně nespočívá v nějakých nadnárodních integračních uskupeních neoliberálního charakteru, ale k návratu k tomu, co zná, k čemu máme nástroje, vyzkoušené nástroje a jak se ukazuje v pandemii, to mohou být velmi funkční nástroje. A to je samozřejmě k suverénnímu státu. Děkuji. Tak já moc děkuji Ilně Švihlíkové za její úvod do této otázky a teď bych poprosila Matěje Stropnického, který bude hovořit o tématu spravedlnosti jako hlavní levicové hodnoty. Takže já vás poprosím, Matěji. Děkuji za slovo, dobrý den. My jsme vlastně vyšli jednak z otázky toho, že vidíme a trápí nás, že levice je dlouhodobě neúspěšná. Ona má drobný úspěchy, dílčí, taková drobečková politika, ale vlastně ta alternativa chybí a ten horizont, jako kdyby byl úplně pryč. Myslím si, že cený na té knížce je nad rámec tohohle toho, co asi dost možná sdílíme s celou řadou těch posluchačů i my jako editoři té knížky, bylo ale to, že vlastně krom Ilony a jejího kratičkého politického angažma, my jsme vlastně, já, Petr Drulák i Jan Keller, jsme prošli i tou jako reálnou politickou zkušeností nárazu do toho liberálního stropu, který prostě existuje ve chvíli, kdy ty dva proudy fungují jako aliance. Já jsem byl, myslím si, mnohem liberálněji orientovaný ještě před touhle zkušeností a ta zkušenost mě proměnila, nejenom četba. A to si myslím, že je hodně důležité, řekl bych, že se to do té knížky promítlo v tom smyslu, že to není jenom soubor teoretických poznatků z jiných knih, ale je to snaha hledat praktické řešení toho, co má levice udělat, aby lidem zase k něčemu byla. A to byl, myslím si, pro mě aspoň teda leitmotiv jako vstupu do tohohle z toho. To, že liberální levice tu knihu bude kritizovat, je na snadě, pokud ji vůbec přečte. Michel je známý tím, že ve Francii ho vlastně de facto už liberální levice ani nečte, jo, ty jeho nový knížky. A budeme vlastně čelit opakovanému apelu na to, abychom drželi vlastně všechny ty levicové hodnoty najednou dohromady, včetně lidských práv, včetně kulturní agendy, včetně toho internacionalismu a tak dále. Ale
ten fokus levice podle mě má být na tom, aby vyvažovala vlastně tu osu práce kapitál, která přes všechny proměny práce a přes všechny proměny kapitálu stále existuje a bude existovat, dokud budou existovat peníze. Protože dokud budou existovat peníze, tak prostě budou na světě lidi, kterých budou mít míň a kterých budou mít víc a bude to mít nějaký důvody. To znamená, levice a pravice budou v tomhle smyslu existovat a tohle bude, jsem přesvědčený velmi hluboce, tohle bude stále prostě stěžení pro tu praktickou politickou osu. Jenomže jaká ta levice dnes vlastně reálně je? Starý dělení na starou a levou a novou levici je svým způsobem se dá aktualizovat způsobem, že stará levice je svým způsobem utopená v systému a v jakýmsi vertikalismu, zatímco ta nová je utopená v odporu k systému a v jakýmsi horizontalismu. Jo? Když bych to měl od těch pojmů stáhnout k něčemu konkrétnímu, tak vidíme dneska systémový levicový strany. U nás jsou ještě v parlamentu, ale celá řada zemí, ve kterých už parlamentu nejsou. Jo? Dneska tady máme prostě pořád ještě sociální demokracii, my máme dokonce pořád ještě jakoby komunistickou stranu podle názvu. To jsou ale strany, které jsou vlastně hluboce srostlí s celkem toho systému a nejsou vlastně schopní žádným způsobem z něj vlastně vybočit. A ty členské základny jsou de facto ve vleku těch několika málo lidí, kteří si tam na to období zvolejí. Myslím si, že teď to bude znova vidět po tom víkendovém sjezdu sociální demokracie a za další týden u komunistů. Ale na druhé straně, když se pak podíváme na ty ryze novolevicový horizontalistický hnutí, ve kterých je problém s jakoukoliv autoritou, které jsou zamířený hlavně proti jakýmukoliv typu moci, rozhodování, ovládání a tak dále. Je to svým způsobem reakce na ty státně socialistické režimy, ale je to reakce na ně v době, kdy už neexistují. To znamená, je tam taková jakoby anarchizující linka, která se vlastně projevila, vyvrcholila možná v tom hnutí 99%, v těch Occupy hnutích, který vlastně zasáhly jako Ameriku, ale vlastně i část Evropy, potom se přelili do těch hnutí těch náměstí, tak se vlastně přelili do Evropy, ale je tam strašně vlastně velký problém v tom rozhodování a v tom, jakým způsobem vůbec dát ty věci dohromady. Obojí je daný jakýmsi ambivalentním vztahem vůči státu. Ona to trošku vlastně už naznačila, kde všude to nadstátní, a nad tím jsme vlastně hodně debatovali, to nadstátní považujeme jako výrazný utopický moment, ten internacionalismus jako takový považujeme vlastně za jako přání, který ale, na který nelze prostě čekat, až se naplní, protože to, ten globální řád jakýsi, což je vyjádření jakýhosi zájmu vlastně těch ekonomických elit, tak pokračuje dál a oni se, jako tam ta organizace samozřejmě funguje lépe, protože demokracie je systém pro malé množství aktérů. Jako čím je menší množství aktérů, tím demokracie funguje lépe. Zatímco trh funguje opačným způsobem. Čím je větší množství těch aktérů, tím je ten trh jakoby nepřehlednější, vlastně tím je širší, tím je větší, tím ten funguje jakoby opačným způsobem. To znamená, ta demokracie musí vždycky začínat z toho menšího bodu a nejsme-li přímo u obce a u toho jako absolutního lokalismu, tak tou základní strategickou jednotkou pro levici musí ten stát zůstávat. Ale k tomu si ta levice musí najít znova nějakým způsobem cestu. Když ještě se dostanu k jakýmsi hodnotám levice, kdysi, nebo často se prostě připomíná to heslo francouzské revoluce, volnost, rovnost, bratrství, ale je to heslo, o kterém, tak jak Petr Drulák správně připomněl, velká část levice ve své historii říkala, že to je buržoázní revoluce, že to znamená, tyhle hesla nejsou tak docela levicový, ta svoboda nakonec je vždycky svý svobodou pro bohatý. Já jsem ten svůj příspěvek nazval záměrně trošku provokativně, ten, co jsem psal potom sám do té knížky, proti svobodě postavit spravedlnost jako hodnotu. Udělal jsem to proto, že se mi zdá, že ta hodnota té svobody je dneska tak individualizovaná, je to vlastně jako, je to okupovaná hodnota, kterou si přivlastnila vlastně pravice a liberální levice s ní v tom jde jakoby v jednom duchu. A je vlastně, pokud chceme znova uvažovat o jako kolektivističtějších hodnotách, než je svoboda, tak se nabízí ta spravedlnost. Nabízí se víc než solidarita. Z mýho pohledu, tady se třeba s Petrem Drulákem, který akcentoval ten motiv té solidarity, řekněme trochu odlišujem, protože solidarita je ctnost,
podle mě. Je to věc, kterou se člověk učí, který se jakoby kolektivně vychovává nějaká. Ta dělnická solidarita nevznikla ze dne na den, ta prostě vznikala dlouhým připomínáním toho, že ty zájmy jsou kolektivní. Zatímco spravedlnost je o něco, beru to jako zkratku, je to o něco sdílenější přirozená hodnota, ke který si myslím, že by bylo možné postupně vytvářet nějaký hegemonický spojenectví, já mu říkám třeba plebejský i v tom textu, i v tom Mišeovském textu, který byl pro Salon práva, a tam se mi zdá, že vlastně je to něco, co mohou lidé požadovat vlastně hned a nemusí příliš jim to zase někdo jakoby vysvětlovat. Nicméně si ta levice musí zodpovědět několik otázek. Jestli chce vlastně ten sociální stát hájit, jestli chce vlastně polemizovat s kapitalismem, jestli mu chce nějakým způsobem čelit, nebo jestli stačí to opravářství, jestli vlastně stačí ty úpravy a k tomu samozřejmě ambiciozní myšlenky. Teď na tom sjezdu sociální demokracie nepochybně zazní zase věty o digitální daní a sektorový daní a bankovní daní. A bude tam spousta jako zbožných přání, kterými se ta levice často jednak vyznačuje, projevuje tím svoji bezmocnost vlastně, protože ty věci potom stejně jakoby nerealizuje. Přestože já si myslím, že daňový systém je jako klíč k nějaký demokratizaci toho jako ekonomického vlastně ekonomizovaného světa, ale ve chvíli, kdy jsou to vlastně jenom tyhle ty zbožní přání, tak to vlastně tu důvěru jakoby dál snižuje. Problém je v tom ještě, a to je asi poslední věc, kterou chci zmínit, a proč vlastně, tím se vrátím úplně na ten začátek, to spojenectví s tou liberální levicí nefunguje. Nefunguje tak, jak jsme vyzkoušeli, ale nejenom my, ale vyzkoušelo to vlastně ve světě spousta významnějších politiků, jo, ale mnohem významnějších, myslím. Myslím Sandersa, myslím Corbina, myslím Varoufakise, lidi, kteří vlastně na tohleto spojenectví vsadili, že bude jako aliance fungovat. Opakovaně byli všichni zrazeni tím liberálním táborem tý svý aliance, protože ve chvíli, kdy došlo na reálnou konfrontaci buď kapitálu nebo Evropské unie, jako vlastně výboru kapitálu svým způsobem dneska, tak najednou se ukázalo, že důležitější jsou otázky migrace, to jest lidí, kteří nevolí v tom místě často a jejichž problémy jsou sice závažný, ale pokud chceme ty otázky řešit demokraticky, musíme se obracet především k voličům, musíme se obracet k lidem, kteří reálně rozhodují, o ty se můžeme opřít. Ty musíme pro takovou věc získat, pokud chceme tu politiku nějakým způsobem proměnit. Bez toho to nejde. A liberální levice si velmi často představuje, že jenom deklarací hodnot, velmi často i abstraktních, se prostě vytvoří voličská většina jenom přesvědčováním, nebo dokonce jenom vzděláváním. Ale to je podle mě jako velký liberální mýtus, že vzděláváním se každý stane liberálem. A že každý vlastně automaticky přejme tyhle ty hodnoty. Lidi jsou schopní si vybrat z těch hodnot, které se jim nabízí, a nabízí se jim prostě velmi, velmi různý hodnoty. To znamená, pokud to spojenectví má vzniknout a pokud má mít za cíl omezování regulaci kapitalismu, ba jeho krocení a jeho postupní, až tam, kam to půjde, nahrazování něčím, čemu my jsme se nakonec jako formulačně vyhnuli, nepoužívali jsme přímo slovo socialismus, protože má v české debatě prostě minulostní konotaci, ale máme na mysli podstatně demokratizovaný kapitalismus, to nepochybně, jako minimum, tak je prostě potřeba si říct first thing first. Jako nejdřív je potřeba dosáhnout spojenectví s lidmi, jejichž materiální zájmy chceme hájit, a to kulturní může přijít jako následující věc. Já sám mám jako samozřejmě silný i sociální cítění, i solidární cítění, ale právě proto ho mám především vůči lidem, kteří žijí tady a který jako chci reálně moc v nějaký chvíli třeba zase zastupovat. Takže ta úvaha vlastně v rámci celé té knížky měla směřovat i k tomu, koho zastupovat, jakým způsobem a jak tu levici obnovit, aby pro lidi zase znovu byla. Snad se nám to aspoň trochu povedlo. Já moc děkuju Matějovi a zatím, co se nám budou ještě shromažovat nějaké otázky, tak já jsem si tady připravila pár otázek taky, abychom to trošku rozjeli.
Samozřejmě klasicky na některé otázky jste mi odpověděli během toho povídání. To je klasika, když si připravíte interview, tak vám ten člověk samozřejmě na ty otázky během toho odpovídání odpoví a vy musíte vymyslet další. Přesto napřed bych začala s Petrem Drulákem, který vlastně hovořil o tom, proč bez liberalismu. Já sama osobně mám dojem, že on, jestli ten liberalismus sám o sobě už taky není jako překonaný pojem, protože my vlastně nežijeme v době klasického liberalismu, my žijeme skutečně v době neoliberalismu, tak jestli byste mohl nějakým způsobem ty dva pojmy odlišit, protože já si myslím, že klasický liberalismus, který byl, jak jste řekl, v konfliktu se socialismem, je už dnes do značné míry naklonován neoliberalismem, který nestojí ani vlastně na subjektivitě občana, ale který skutečně stojí na subjektivitě toho homo economica. A to je strašná věc, která podle mě bourá jakoukoliv solidaritu, jakoukoliv vlastně kolektivní akci. Takže jestli byste mohl. Ano, děkuju. Děkuju, Veroniko, za tu otázku. Já jsem ale rád, že jsme se právě vyhnuli tomu, že bychom se vymezovali jenom vůči neoliberalismu. Protože to vlastně dneska celá ta široká levice se bude shodovat na tom, že nesouhlasí s neoliberalismem. Jo. A to se týká i ty levice, která vlastně tak ráda spolupracuje s kapitálem. Jo. To jsou vlastně všichni ti nejrůznější umělci a nejrůznější aktivisti, novináři, kteří píšou plamený články o tom, jak neoliberalismus je problém a jak ten kapitalismus může být problém, ale ve skutečnosti s tím systémem kooperují. Takže mně to přijde takový trochu levný, jo, když vlastně kopou do toho neoliberalismu. A ve skutečnosti je to taková trochu pokrytecká strategie, ale podle mě je důležitý skutečně chytit ten liberalismus ve své podstatě. Jo. To znamená, mně se celkem líbí jedna definice liberalismu, kterou podává někdo, kdo je napravo, a to je Alain de Benoist, který prostě říká, že liberalismus je antropologická chyba. Jo? To je antropologický omyl, který vychází z toho, že jednotlivec může sám sebe konstituovat, že má smysl ho uvažovat mimo společnost a že teprve od toho jednotlivce nějak budeme tu společnost odvozovat. A to je prostě skutečně paradigma liberalismu, i toho klasického. A myslím si, že pokud chceme promýšlet společnost tím alternativním způsobem, tak je dobře říct, že problém není jenom neoliberalismus, který se v 70. letech objevil a nějakým způsobem ty věci dovedl do extrému. Ten problém začíná už s klasickým liberalismem. Jo. Takže to myslím, že je důležitý. Já jsem tohle vždycky považoval za důležitý nenechat stranou, protože samozřejmě pak jsou ty alternativní strategie, které říkají, neoliberalismus je problém, vraťme se k tomu klasickému liberalismu. A pro mě návrat ke klasickému liberalismu není východisko. Já ještě jsem se díval teda tady do toho chatu, já jsem tam viděl jeden, to se týkalo mě, hned ten první dotaz ohledně pojmu chudá pracující většina. Je možné, že jsem to tak řekl, protože v zápalu diskuze člověk někdy úplně se přesně nehlídá, ale já jsem chtěl říct především pracující většina. Jo? To znamená, je tu nějaká pracující většina, která se solidarizuje s těmi chudšími, kteří chtějí přispívat společnosti. To znamená, pokud autor tady mluví o nějakých 15% prekarizovaných, to jsou přesně ti, větší část z nich, kteří si zaslouží solidaritu, ale my mluvíme, nebo ten program, o kterém jsme uvažovali a o který by třeba někdy z té knihy mohl vzniknout. Není program pro menšinu, to je většinový program. A to je konec konců tradice té levice. To není politická síla menšin, je to politická síla většiny. Takže to bych chtěl zdůraznit, že jde o většinu, která má respekt k těm menšinám, které prostě o to stojí. Tak já děkuju a ještě teda zneužiju svoji pozici moderátora, zeptám se na další otázku a tam bych to směřovala na oba, na Matěje i Ilonu. Protože když se, já to teďka budu brát čistě prakticky, nebudeme prostě jenom v té intelektuální diskuzi, ale skutečně prakticky. Když sledujeme současnost a oba jste se částečně na tom shodli, tak vidíme, že demokratické instituce, ať stát, tak procesy, jako jsou volby, jako jsou politické strany, v současné chvíli nepředstavují podle mého názoru kanál, jakým způsobem by
ten program nebo ty návrhy, které knížka ukazuje, mohly reálně prostě kanalizovat, nějakým způsobem mobilizovat a dostat a začít měnit tu politiku. Tak jakým způsobem tuhletu situaci, tenhle ten rozpor řešit? Protože když se zase podíváme zpátky na socialismus, řekněme na přelom 19. a 20. století, kdy se skutečně vedly boje o to, aby se ta pracující většina vůbec do toho procesu dostala. Teď v tom procesu je, ale ty instituce, které mají takzvaně reprezentovat, tak jsou vlastně uneseny dneska tím kapitálem. Takže jakým způsobem tuhle tu situaci řešit? Tady už potom je jedna otázka, která přímo směřuje na politickou stranu, k tomu dojdeme, ale já bych se teda ptala na to, jakým způsobem tohle to řešit. Tak já nevím, jestli začne třeba Ilona, protože nevím teďka, jestli Martin nevypadl. Taky ho teďko nevidím. Tak to ti děkuju teda za tu otázku. Ale je to skutečně tak, jo? To znamená, my vlastně se ptáme po obsahu té demokracie. Jo? To znamená, a potom do jaké míry, jak se říká, máme nějaký rituál, ale ve skutečnosti ta ovládaná moc je někde jinde. Proto já si prostě myslím, že ta ekonomická suverenita státu je naprosto základní podmínkou, pokud máme hovořit o nějaké demokracii. Jo? Protože ve chvíli, kdy jako, jak říkám, v dramatických chvílích i mainstreamoví novináři začnou psát pravdu a začnou ti prostě říkat, že budoucnost PPF je důležitější, než kdo, jak dopadnou podzimní volby, tak to je skutečně esence toho, že sice tady můžeme mít jako nějaký jako výběr třeba ze 250 politických stran, ale ve skutečnosti ten reálný výkon moci se odehrává úplně nikde jinde a úplně za nějakou jinou fasádu. To znamená, ať už hovoříme o jakékoliv politické síle, tak podle mě si prostě musí dávat za cíl, a to, řekněme se, značnou mobilizací zdola, prostě jít proti té koncentrované ekonomické moci. Protože jinak se prostě bavíme o fasádě a nebavíme se o demokracii. Jo? Je to prostě jenom skutečně takové to příštipkaření, že zvládneme, že jako minimální mzda se zvýší o 300, ale od toho přece jako proboha nemáme levici. Jo? Takže bezesporu, tady je prostě otázka toho, jestli ta levice dokáže, nebo nějaké levicové jiné uskupení, levicová síla dokáže samozřejmě prosazovat program, který má i tuhletu právě silnou ekonomickou dimenzi, aniž by se neustále odvolávala a spoléhala k nějakému vyššímu božstvu jako Evropská unie. Je to vlastně alibismus, že jo, to zaříží EU a to čekáme od EU, to znamená, je to vlastně vyjádření vlastní bezmoci, je to zase delegace na někoho jiného. Já jsem samozřejmě velký fanda aktivit zdola, který si myslím, že byly hlavně i v našich dějinách nesmírně důležitý. Dneska samozřejmě je móda plivat na národní obrození, já jsem ho považuji za jeden z vrcholů našich dějin a musíme si uvědomit, že tam ten základní přínos bylo vlastně to, že jsme si jako jeden z mála národů uchránili vlastní jazyk. Já si myslím, že tohle jako si málo kdo uvědomuje, kolik prostě národů, mějte si Iry, prostě oni přišli o svůj jazyk. Používají jazyk vlastně dobyvatele. My jsme se to dokázali uhájit a navzdory tomu, že naše sousedi jsou Němci. Takže já si myslím, že to je skutečně jako pro mě nesmírně inspirativní. A já jsem, jak si víte, dlouhodobě jako velký fanoušek těch aktivit zdola a myslím si, že tahle ta aktivita, ať už ekonomická, spolková, jakákoliv další, ono to nestačí samozřejmě, jo. Ono vždycky je potřeba mít to zhora i to zdola, když to jde ideálně obojí. Ale je to skutečně něco, co nám myslím, že může výrazným způsobem zlepšit jak ty politický, tak konec konců i ty kulturní a i ekonomické podmínky, takže to by byla taková moje obecná odpověď, ale to, že prostě potřebujeme nějakou politickou sílu, která bude formovat tuhle agendu a bude ji vnášet, my to děláme jako intelektuálové samozřejmě, ale může to být politická síla, to je podle mě neodiskutovatelné. Já se omlouvám, ale mě to mezi tím vypadlo, takže jsem neslyšel otázku a teď až závěr té Iloniny. Tak já tu otázku samozřejmě zopakuju. Já jsem kladla otázku, jakým vlastně způsobem konkrétně prakticky se snažit dostat ta skutečně, řekněme, ty levicová témata do politického procesu, do politických institucí, které jsou v současné chvíli de facto zablokované. Ony jsou unezeny kapitálem a vlastně nereprezentují tu většinu. Ta většina se nemůže zkrátka dostat do podle mého názoru, do té vrcholné politiky. Potřebujete marketing, potřebujete prostě strašně moc věcí k tomu, aby vůbec byly ty lidi slyšet. Tak jakým způsobem to udělat? Já rovnou řeknu, že jsem trošku mířila na to, jestli není čas na to taky prostě jít cestou, nebo jestli to nepovede k tomu, co jsme třeba viděli v Chile nebo ve Francii. To znamená, že prostě, když nemůžete to prosadit skrze ty demokratické procesy, kanály, tak to jde prostě na ulici. Tak
V tom smyslu jsem to myslela. Jasně. Moje stručná odpověď na to je nebát se populismu, protože populismus je něco, co přestože před tím demokraté často varují, tak je ve skutečnosti jako elixírem mládí pro tu demokracii, protože to vždycky přináší proti tomu tuhnoucímu betonu toho establishmentu, to do něj vnáší vlastně, teď to slovo nekorektní je trošku zprofanovaný, jo, ale vlastně to do něj vnáší nesourodý prvky, které jsou různý, často nejsou ideologicky dokonale čistý, jak by si prostě intelektuál třeba přál. Jo. Jsou to prostě lidový požadavky v nejlepším slova smyslu, byť s nima, jak říkám, nemusíme vždycky se všema souhlasit, ale ten populismus je to, co tu demokracii omlazuje. To znamená, přijde mi, že tam je potřeba chodit jako pro inspiraci. No. Já bych jenom doplnila, Matěj, jestli můžu, vlastně ten populismus je obraná reakce. Jo, no. To je prostě, podle mě to je prostě to, že lidi hledají svůj hlas. Oni zjišťují, že prostě, jak říkala Chantal Mouffe, se to je hrozně, líbí to její přirovnání, že prostě mají to voto, ten hlas, ten do té urny, ale už nemají lavuče, nemají ten hlas, kdy se můžou projevit jejich požadavky. Jo? Tam je fundamentální nesoulad a samozřejmě ten populismus na to nutně reaguje a myslím, že my tam taky máme vlastně reakci na to, že to nevnímáme vůbec negativně tohle. Takže pro mě jsou vlastně pojmy populismus a demokracie poměrně hodně blízko u sebe. Děkuju. No já jsem na ten populismus mířila, ale nechtěla jsem přímo... Být úplně návodná. No. Nechtěla jsem být úplně návodná. Tak já začnu se dívat na první otázky a tu první otázku tedy Petr Durák odpověděl, takže já začnu další otázkou a samozřejmě všichni se taky dívejte na ten chat, kdyby něco vynechala, nebo byste chtěli nějakou otázku odpovědět konkrétně. Takže tady, myslím, že to byl Ivo Mach, já teďka to jméno nevidím, tak se omlouvám, se píše, jestli je možno knihu Budoucnost levice bez liberalismu považovat za manifest přípravného výboru nové tradiční levicové strany. Tak kdo by tu otázku chtěl odpovědět? Petře. Tak já myslím, že tuhle ambici jsme teda neměli, jo. Aspoň já jsem neměl tu ambici, jakože bychom vytvářeli politickou stranu, ale je to něco, o čem si myslíme, že by to mohlo sloužit případně politickému programu. Jo. A to už je pak na každém, jaký má kdo ambice. Jo. Já osobně jsem to neviděl jako něco, co bych připravoval, že bychom připravovali nový politický subjekt. Pokud takovýhle politický subjekt začne vznikat, bude to dobře, ale za mě osobně to tak není. Ale na druhou stranu jsme poměrně široký různorodý kolektiv, takže leckdo z toho zase může vidět jinak. A samozřejmě obecně by bylo dobře, kdyby vznikl subjekt, který by se pokusil znovu prostě obnovit autentickou levicovou politiku. Děkuju. Chce někdo něco dodat, Ilono nebo Matěj, k tomu? Ne. Jo, já možná malinko, jo. Já si vlastně myslím, že jsme z té pozice jenom kritiků, která ještě vlastně se projevovala v té debatě loni na jaře v rámci vlastně diskuze nad tou Mišovou knížkou, tak jsme jako chtěli přijít s něčím pozitivním a navrhnout vlastně, ano, náčrt nějakého programu, který by se asi v té hantýrce politický, by se nazýval asi politickým programem. Vždycky se ty strany rozlišují, ten politický je ten dlouhodobý a pak je volební program, který je pro ty konkrétní volby. A něco takového si myslím, že ten text, zejména teď mluvím teď o tom společném textu v té knížce, tak to si myslím, že vlastně do značné míry obsahuje a umožňuje. To znamená, já bych se vlastně něčemu takovému do budoucna ani nebránil. Ale to dobře zapadá do toho, co říkal Petr. Každý k tomu máme jako v tomhle tom asi trošku odlišný přístup. No. Já ještě myslím, že na tom úvodním textu je dobré, že je to programový text, ale není to takový ten, jakože slibuje, jako slibujeme, uděláme to a to. To v něm není, to v té politické straně většinou mají, ale tady tato ambice není a já myslím, že to je dobře.
Další otázka, já jdu teda opravdu postupně chronologicky, takže proto další směřuje na Matěje Stropnického a tady pan Josef Poláček říká, omezovat kapitalismus až kam to půjde, citace, vždyť přesně na této hranici se dnes nacházíme. Není možno zatlačovat si omezovat kapitalismus, to je stržení ekonomiku ještě dál, aniž by to nebylo na úkor ekonomické efektivity. Já nevím, co je tady teda otázka, takže... No, tak já nevím, je to trochu neslušně, ale odpovím proti otázkou. Vy si myslíte, že, teď myslím pana Poláčka, vy si myslíte, že jsou teď zrovna právě tak ty banky a některé jako, nebo majetkový daně, že jsou na svým maximu toho, co unesou ti, jako, kdo jsou držiteli toho bohatství nebo těch akcí, nebo zkrátka, vy si myslíte, že dneska jsou, jako dneska je to 1%, nebo o kterým se tak občas mluví, jsou to 2%, zdaněný na maximum, že to vlastně už nejde víc, že už by to zabalili a přestali chtít být miliardářema? To já mám pocit, že prostě tak úplně není, jo. Já si vlastně u daní pracuji, jako když o tom uvažuju, tak selským vlastně přístupem. Když někdo prodává rohlíky, tak je nabízí za maximální cenu, za kterou si to ještě ten člověk koupí a zároveň se pokryjou prostě náklady a ten, kdo je vyrábí, ten pekař, prostě z toho má nějaký zisk. A hledá tu cenu tak dlouho, než ji přesně najde a potom, když je možnost, tak to vždycky znova zvýší tu cenu. Já si myslím, že u daní to má fungovat podobným způsobem. Prostě je potřeba hledat tu hranici vlastně pořád takhle přesně a když se naskytne příležitost, tak jí prostě, tak je prostě zvýšit tady týhletí příjmový nebo majetkový skupině. Takže tam si myslím, že je právě ještě jako velmi mnoho prostoru. Děkuju. Přejdem k dotazu dalšímu, který je tedy obecnější, tak zase bude na vás třech, abyste se ho ujali. Pan Josef Mukun Schnabel se ptá, je to trošku delší, takže já to přečtu. Částečně už to tady zaznělo, ale stejně se zeptám. S pravicí jsou tradičně spojovány hodnoty, jako je osobní svoboda, úspěch, respektive osobní úspěch, respektive možnost osobního úspěchu, pouhý příslib. Pravice toho prakticky denně neustále využívá, spojuje sebe s těmito hodnotami. Tyto hodnoty jsou jednoduché, chápe každý, každý je chce v uvozovkách. Vede to k tomu, že i lidé chudí vyznávají pravicové hodnoty. Jaké hodnoty, zjednodušené hodnoty, může levice nabídnout proti svobodě a úspěchu? Částečně už to tady zaznělo, spravedlnost, solidarita, ale bude to stačit, bude to dostatečně sexy, aby to lidi přitáhlo, nebo lidi musí dospět do krize velkého rozsahu, aby nad tím alespoň začali přemýšlet. Petr? Já nějak hledám ten knoflík. Dobře, já bych možná k tomu dodal určitou hodnotu, která je hodnotou takovouhle základní, a to je přežití celku. Jo, protože vy, když budete mít společnost, když budete stavět společnost pouze na tom, že budete slibovat osobní úspěch jednotlivci, tak to může vést k zániku té společnosti. Jo, to jsou ty známý dilemata, že vlastně váš úspěch je vykoupen společností. A teď, když se podíváte na ty různý pohnutý období našich dějin, já myslím, že Ilona zmínila to národní obrození, jo, takže to, že mluvíme česky, to skutečně není výsledkem těchto hodnot, které byly označeny jako pravicový. Jo. To prostě, protože tehdy, co bylo racionální a co vedlo k úspěchu? Prostě vypilovat němčinu a buď vstoupit prostě na nějaký rakouský úřad nebo prostě někde v Německu začít biznis. To byl ten úspěch. Když se podíváte na období okupace, jo, úspěch byla kolaborace. Jo, a řada lidí byla vlastně takhle úspěšný, že úspěšně kolaborovali. Takže já bych řekl, že pokud nám jde o přežití celku, tak to jde přesně proti těm hodnotám, které byly zmíněny. A ono to trochu, myslím si, nějak zažíváme teď v té pandemii, jo, kdy se vlastně ty individuální věci dostávají do rozporu se zájmem celku. Ale těch situací je celá řada. Jo. Myslím si, a budeme tomu čelit čím dál tím víc.
tím, jak se vlastně ten svět dává do pohybu, tím, jak Evropa ztratila svoje výsadní postavení, ale ztratí ho ještě víc. Jo? Tím vlastně, jak ti noví aktéři tady budou narůstat, tak nám půjde o otázku přežití evropských společností. A tam skutečně to nebude moc stát pouze na těchto individuálních hodnotách a půjde o přežití celku. Děkuju. Další otázka ještě od Josefa Poláčka pro Matěje Stropnického. Jak rozlišit demokratický populismus od fašistoidního populismu? Podle všeho se jeví, že ten druhý je dnes mnohem blíže. Ten fašizoidní, jo? Nebo... Jak odlišit demokratický od fašizoidního? Jo, jo, jo. Já ještě bych přece jenom možná... Mně se líbila tam ta otázka, ona byla trochu na nás, na všechny. Jestli jenom ještě se k tomu malinko můžu vrátit, a jestli můžete zopakovat, Veroniko, prosím. Teďka... Tu předchozí, ona byla na nás, na všechny, tak já jsem jenom k tomu chtěl něco říct, než si rozmyslím tohle ještě. To znamená tu, kterou Petr odpovídal. Ano. Tak už se k tomu vracím. Je další teda, takže ji přečtu znovu. Částečně už to tady zaznělo, ale stejně se zeptám. S pravicí jsou tradičně spojovány hodnoty. Osobní svoboda a úspěch, respektive možnost osobního úspěchu jako příslib. Pravice toho prakticky denně neustále využívá, spojuje sebe s těmito hodnotami. Tyto hodnoty jsou jednoduché, chápe každý je chce v uvozovkách. Vede to k tomu, že i lidé chudí vyznávají pravicové hodnoty. Jaké hodnoty zjednodušené hodnoty může levice nabídnout proti svobodě a neúspěchu? Aby byly dostatečně sexy, aby to dostatečně lidi přitáhlo, nebo musí dojít do krize, aby to prostě zkrátka lidem došlo. Teď jsem to zkrátila. Jo. Děkuju, já jsem to pochopil už toto, omlouvám se, že jsem tu otázku zapomněl v této týdě, ale zaujalo mě tím, že ano, tohle byla přesně věc, na kterou já jsem se pokusil zaměřit v tom příspěvku a navrhuju vlastně, aby tou odpovědí právě byla ta hodnota té spravedlnosti. Myslím si, že to je něco, co je jednak v každém člověku, chce, aby za svoji práci, za svoji píli, za svoje úsilí, aby dostával to, co dostává někdo jiný, taky za svoje zase, jak, aby to zkrátka bylo spravedlivý. Spravedlivý důchod, spravedlivá mzda, spravedlivý vlastně podíl na rozhodování. To si myslím, že je něco, co je úplně jako součástí, bytostnou součástí demokracie a je to, myslím si, věc, která není potřeba nikomu vlastně vysvětlovat. A k tomu je ten hněv, lidí, který je adresovaný velmi často spíš politikům než biznisu, pokusit se tenhle ten hněv svým způsobem přesměrovat vůči tomu biznisu. Ty politici ho jenom, ty vlastně ty zájmy toho biznisu jenom vykonávají. Jo? Ale to gro toho, potom Kellnerovi, to bylo vtipný přece. Jako to, že jsme vlastně z toho, všechny ty články psali o tom, jak si Petr Kellner prostě svoje soukromí pečlivě střežil. Jo? A teď my jsme vlastně nahlídli na vteřinu, protože to už neuměl uhlídat. Tak jsme na vteřinu nakoukli do toho jeho soukromí a kde zrovna byl během té covidové pandemie? Jako na Dovče na Aljašce? Zrovna ve vrtulníku, aha, tak takhle vypadal ten jeho život, proto si tak střežil to soukromí, on si ho musel střežit, protože jinak by to lidi naštvalo. A vůbec by se okolo něj nevytvořila ta aura, která se okolo něj vytvořila. Jo. To znamená, ten hněv je potřeba přesměrovávat tímhle směrem na ten biznis, protože ten ve skutečnosti hýbe tou politikou a ty politici jsou jenom na těch výplatních páskách. Jo. Čili to mně přijde, že je motiv hněvu, který v té společnosti vlastně dřímá, ale je velmi často adresovaný na místa, které jsou jenom zástupní. A tohle je potřeba vlastně vysvětlovat, popisovat, demaskovat. To si myslím, že ale většina z nás, aspoň pár z nás, který tady vidím i na těch fotkách, vlastně děláme docela dlouho. Neříkám, že to stačí, protože proti nám stojí jako samozřejmě ten obrovský mediální kolos toho kapitálu, který je placeným obhájcem toho, co se děje v pozadí. Takže a to nejsem fakt žádný konspirátor. Čili
tuhle hodnotu považuji za natolik sdílenou, že si myslím, že má velký mobilizační potenciál. Tak, to byla odpověď na tuto otázku. Ta druhá otázka na to, já se s dovolením budu muset chvilku zamyslet, aby to nebylo jenom tak plácnutí do větru, tak jestli můžeme vzít nějakou další, tak, anebo já nejsem studovaný politolog, možná, že Petr Drulák by na to uměl odpovědět s nás a mě by ušetřil přemýšlení. Dobře, tak Petr Drulák. Já jestli můžu... Ta otázka totiž trochu závisí, čemu všemu dneska říkáte fašismus. Protože pro některý lidi, jakmile vznikne populistický hnutí, který začne mluvit o národu, o tom, že je potřeba bránit hranice, tak už je to fašismus. Nebo aspoň fašistoidní. Jo, takže z tohohle hlediska, když si takhle definujete pojmy, jak rozlišit demokratický populismus od fašistoidního populismu, tak je to jednoduchý, protože populismus bude vždycky fašistoidní. Ale já s tímhle nesouhlasím, protože si myslím, že s tím fašismem se pracuje hodně liberálně, abych tak řekl. To znamená, každý, kdo s váma nesouhlasí, kdo s tím progresivistickým mainstreamem nesouhlasí, tak je automaticky označovaný za fašistu. Jo? Podobně jako když někdo v 90. letech začal mluvit o sociální spravedlnosti, tak hned byl prostě komunista. No, takže já si myslím, že potřeba trochu si prostě nedbat těchto nálepek. Ujasnit si přesně, co to fašismus byl a vidět tedy, jestli skutečně to hnutí populistický, jestli k tomu fašismu směřuje, nebo jestli má skutečně fašistický rysy, nebo jestli je to prostě vlastenectví, nebo něco dalšího. Takže já myslím, že z tohohle hlediska ta populistická hnutí, která dnes vidíme v Evropě, tak málo, nevím, které z nich by se dalo označit za fašistický. Jo. Tak, jak znám Francii, tak tam nevidím jediný fašistický hnutí. Teda. A to znám a myslím si, že znám tu zemi poměrně dobře. A o těch dalších se nebudu, nebudu vyjadřovat. Děkuju, Petře, že jste mě zastoupil. Mě mezi tím asi to vlastně, nebo rozpomněl jsem se na to, v čem to, ten rozdíl spočívá jakoby pro mě asi ještě víc než v těch hranicích. Ten jako pravicový populismus má vždycky vlastně tendenci vytvářet alianci s tím velkým biznisem. To je ten rozdíl. Ten levicový populismus jde nejenom proti politickým elitám, ale zejména proti těm ekonomickým elitám. A to si myslím, že je úplně spolehlivý měřítko, podle kterého se to dá vždycky poznat. Děkuju. Na Elonu Švihlíkovou. Otázka, já nevím, jestli tam vidíš, Elono, když tak... Já jsem se v tom chatu nějak ztratila. Jo, no dobře, tak já ji přečtu, na ty rozkodujeme. Populismus Merkelové, protože migranti a populismus žlutých vest jako hlas lidu, otazník. Je možné připustit populismus jako nástroj marxistů při dosahování cílů? To nevím, jestli teda úplně na mě. Jako. A já už jsem se k tomu populismu trošku, jasně, a to možná spíš na Petra, a už trošku jako vyjádřila. Jo? Ten populismus, který dneska opravdu jako tím liberálním mainstreamem, že jo, nálepkován jako ohrožení demokracie. Myslím, že se tady shodneme, jako nechápeme vůbec jako ohrožení demokracie, ale naopak prostě jako obranou reakci. To znamená skutečně jako na snahu nenechat se dál prostě umlčovat a nenechat prostě vlastně neposlouchat neustále, že něco nejde. Když se podíváte na těch posledních 40 let, tak to, co já tady prostě vidím jako obrovský problém, je skutečně pokles legitimity toho systému. Jo? To znamená, kdy vlastně vůči těm nízkopříjmovým a středně příjmovým skupinám ten stát toho nabízí stále méně, říká, to si musíte zaplatit a tady si musíte vzít hypotéku a tady musíte tohle. Ale zároveň, když se podíváme na změny v té daňové struktuře, tak vidíme, že právě tyhle skupiny vlastně drží ten stát, který následně ale dělá obsluhu vlastně pro ty bohaté skupiny. Jo? To znamená, tady jako dochází desítky let prostě k velký delegitimizaci vůbec toho systému. A ten populismus je podle mě jedna z reakcí. A samozřejmě se projevuje v různých zemích různě. A to, co mě mrzí, že prostě vlastně u nás takovou levicovou prostě formaci nemáme. My máme naopak formace, které jakoby ještě říkají, že populismus, jo, musíme zachránit demokracii, což ale znamená jen prostě zachránit ten status quo. To znamená zachránit vlastně fasádu, za kterou stojí velmi, velmi mocný ty ekonomický zájmy. A ta pravice s tím často má úspěch právě, protože se toho nebojí. A stejně tak ta levice, že o tom jsem vlastně mluvila, si nechala vzít nejenom ty pojmy jako suverenita ekonomická, ale nechala si vlastně vzít i ten
i ten suverénní stát. Vemte si potravinovou soběstačnost. Jo? To je taky ten nádherný naší hledisko. Jo? To znamená, tam se vám to krásně rozdělí na ty, co prostě budou proti, že jo? A teď budou samozřejmě zastávat stanoviska těch nadnárodních řetězců a potom ty, kteří prostě budou za tu potravinovou soběstačnost, jako jsem já, a budou hledat cesty jaký dosáhnout. Žlutý vesty podle mě jsou jednoznačně prostě vyjádřením frustrace a hněvu lidí. Je to obraná reakce, naprosto jednoznačně. Tož neznamená, že je nutně schopná vytvořit program, že jo? Něco jiného je samozřejmě protest a něco jiného je program, to víme tady všichni. A co se týče jako prostě Merkelový, no tak já tu její politiku v oblasti migrace považuji za naprosto fatální chybu a ohrožení Evropy. A teď mimochodem jsem se zrovna dívala na Bidena a na jeho migrační politiku, což je naprostá katastrofa. Po pár týdnech, kdy je prostě, kdy je ve funkci, tak se prostě do pohybu dala polovina střední Ameriky a kráčí do Spojených států. Jo. Takže ta migrační otázka, to bude ještě velikánský téma. Já se omlouvám, že jsem trošku odběhla, ale možná ještě asi Petr škývá, že se bude chtít vyjádřit. Já k tomu úplně nemám moc co doplnit, ale já bych k té otázce, tam jako se nedali přece říct, že Merkelová a žlutý vesty spolu nějak úplně souvisí, no, že je to populismus Merkelový, populismus žlutých vest. Žluté vesty samozřejmě byly populistickým hnutím a v tom nejlepším slova smyslu, řekl bych. Jo. Pokud Matěj mluvil o nějaký předchozí zkušenosti, tak samozřejmě moje zkušenost s institucí na mě mocně zapůsobila, ale také to, že jsem mohl sledovat žluté vesty vlastně v přímém přenosu z první ruky. A když jsem viděl, jak ty liberální, mainstreamový, progresivistický média o nich soustavně lžou, jo? Že vlastně ty žluté vesty měly tendenci linčovat novináře z hlavních médií, protože prostě z nich dělali pitomce. A novináři, kteří tam vítali, byli novináři z ruských v uvozovkách dezinformačních médií, protože jim nechali prostě volný plác, jako nechali je říct, co chtěli. A oni viděli, že reprezentují věrněji, než ten liberální, kultivovaný mainstream. No, takže z tohohle hlediska bylo to populistické hnutí a samozřejmě oni nenašli odpovědi na ty zásadní otázky. Oni je nedokáže najít ta elita z těch francouzských superelitních škol, nedokáže najít ty odpovědi. A těžko to potom vyčítat žlutým vestám. Ale u Merkelový to je jiný fenomén. Ona, já bych řekl, že má velmi, všechny její kroky jsou velmi promyšlené. To znamená, ona neudělala krok, který by si dopředu nespočítala. Ona si to vždycky velmi dobře počítala, našla si vždycky nějakou tu většinu a věděla, že je na straně většiny. A samozřejmě v té migrační politice se jí to úplně nepovedlo, protože ta většina skutečně existovala. Ona řekla, zvládneme to, vyfotila se se Syřanem, ale potom, když to Německo najednou zjistilo, že to neunese, tak ta většina se rozpadla a ona už neunesla to, že byla oslavovaná jako kandidátka na Nobelovu cenu, jako morální zachránkyně Evropy a dost dobře se nedokázala úplně od té předchozí politiky distancovat. A i kdyby to dokázala, tak už stejně bylo pozdě. Pak samozřejmě jela vyjednávat s Erdoganem o tom, jak chránit evropskou hranici. Ale ten, řekněme, ten morální diskurs oslavnej a sebeoslavnej, to jí prostě učarovalo. Ale to je velmi vypočítavá politička v každém ohledu, ať jde o nukleární energii, ať jde o migranty, ať jde o eurozónu. Ve všech otázkách ona velmi přesně mapuje veřejné mínění. A to je spíš takový technokratický. To by možná, pokud by tohle byl populismus, takový hodně technokratický. On se ten pojem populismus taky používá vlastně bez jakýkoliv definice. Mimochodem k té otázce marxismus a populismus, když se podívejte na komunistický manifest, to je přece text, který je populistický par excellence. To jako, v tom máte všechno, co populismus potřebuje. Další otázka od Moniky Hoření pro Matěje Stropnického. Reaguji na slovo Matěje Stropnického, že KSČM a ČSSD jsou obě srostlé se systémem. Jasně beru, ale současně se ptám, kdo říká jasně a deklaruje to veřejně v programu, že odmítá agresivní politiku NATO a USA vycházející z doktriny preventivní války za možného použití jaderných zbraní, otazník, a dostává za to nabančováno, dodávám.
To tady z parlamentních stran a z levice činí jen KSČM a ti kritizujeme, jak chceme. Že sociální demokracie je ve vleku na to a americké politiky, o čem se přesvědčujeme denně. Tento postoj, tedy být proti NATO, je přece v rozporu s tvrzením o srostlosti se systémem. Tak Matěj. No, já na rozdíl od třeba asi dalších příslušníků levice si nepřeju, aby sociální demokracie nebo komunisti z parlamentu vypadli. Byť bych asi uvedl jiné důvody, než ty, na který jsem teďko tázán, ale prostě určitou hráz jako privatizaci státu, vlastně odvolávání sociálních práv a konec konců i těch daňových otázek, tyhle ty strany přes všechny výhrady k ním a přes všechnu tu srostlici s tím systémem jako plní, jako určitý blok, ale ten blok se prostě drolí tím, že obě dvě ty strany slábnou. No. Myslím si, že slábnou proto, že jsou vnímány jako součást establishmentu. Přestože každá má vůči tomu establishmentu nějakou míru distance, ano, komunisti ji mají v té otázce jako našeho ukotvení třeba v Severoatlantické alianci, vůči kterému já jsem poměrně hodně rezervovaný, a vím, že jsme se jako potkávali na náměstí, když se jednalo o americký radar se zástupcema komunistů i sociální demokracie tehdy, mě za to naše strana šikanovala, tak vlastně já jakoby tohle to vnímám, asi úplně třeba tu pozici komunistů v tomhle nezdílím, ale našel bych určitě spoustu jako příkladů, Dukovany například, našel bych spoustu příkladů, kde vlastně ty komunisti součástí toho establishmentu jsou hodně. Jo. A nebo by rádi byli součástí jiného establishmentu, což je ale pořád stejně establishment. Oni by byli rádi součástí toho establishmentu, který už není. Tak, děkuju. Další komentář nebo otázka. Michal Ševčík. Osobně bych svobodu nestavil proti spravedlnosti, neboť svoboda jednotlivce se reálně odvozuje od kondice státu. To je, jak moc je stát v uvozovkách znásilněn společenskými, v našem případě hospodářskými partikulárními zájmy. Tudíž svoboda jednotlivce není jen v jeho možnosti si zvolit pohlaví či národnost, nýbrž a hlavně v relevantnosti a síle jeho hlasu ve volebním procesu. Jestliže jsou volby estetickým procedurálním doplňkem, nedá se hovořit ani o svobodě a už vůbec ne o spravedlnosti. Tak to byla poznámka. Nevyvrcholo tě otázkou, tak půjdeme asi dál, jestli souhlasíte. Tak tady já půjdu na ty otázky spíše, protože tady jsou některé komentáře. Tak. Oleg Suša, dvě otázky. Pokud existuje transnacionální kapitalistická třída, jak by mohla vznikat nacionalistická třída pracujících jako třída pro sebe? Jak by vypadala volba mezi reformou a revolucí v dnešní situaci? Co by znamenala dnes revoluce? Sociolog. Promýšlí to levice v současnosti nebo dnes vážně? Kapitál dobrovolně neustoupí. Tak, kdo by se chtěl zhostit otázky? Revoluce a levice. Volba mezi revolucí a revoluce. Já k tomu nemůžu se zhostit úplně všeho, jo, protože to je otázka na nějaký poměrně složitý pojednání. Jo. Ale co se týče těch transnacionálních tříd, já myslím, že to je totiž důležitá. To je fakt důležitá otázka, kterou jsme si možná i trochu kladli, když jsme psali tu věc. Protože ono, to je vlastně takový ten argument pro tu integraci, podporu těch nadnárodních institucí. Je nadnárodní kapitál, takže je potřeba mít tu nadnárodní nějakou protiváhu. Jo. Jenomže, jak říkala Ilona, ono to tak úplně nefunguje. Jo. Ty nadnárodní struktury, které se vytvořily, tak ty jsou vlastně ve službách toho kapitálu, takže tak nefungují. A co se týče nějaké nadnárodní akce těch pracujících, tak s tím jsou vlastně velmi špatné zkušenosti. To se nikdy nepodařilo uskutečnit. To se nepodařilo uskutečnit v 19. století ani ve 20. století. To fungovalo krátce, když fungovala Kominterna, a to opravdu nebyl úplně demokratický model. To prostě v Moskvě, tam je do Moskvy vždycky sezvali ty představitelé a řekli jim, takhle to bude.
Takže já osobně nevěřím na nějakou transnacionální třídu pracujících a z toho samozřejmě vyplývá jednoznačný důsledek. My se musíme zbavit té transnacionální třídy toho kapitálu. Obnova hranic, to je celkem jednoduchý. Prostě my musíme být schopni zakotvit kapitál v hranici. Jo, to neznamená, že by se nemohlo podnikat v zahraničí, že by se zastavil zahraniční obchod, ale musí tady být jednoznačné zakotvení daňové a další, které umožní nebo které znemožní tomu, aby se vůbec mluvilo o nějaké globalizované třídě, globalizované elitě. To je asi podle mě jediný nástroj, jak zvládnout ten kapitál, protože pokud ho budeme mít globalizovaný, tak samozřejmě platí všechny ty věci kolem. Musíte mít nějakou globalizovanou alternativu. Ta se nerýsuje, takže my nemůžeme mít globalizovaný kapitál. Já bych možná, jestli můžu, doplnila znova to načasování. Jo? To znamená, ta pandemie nám ukázala jako velmi užitečnou věc. To znamená, do jaké míry ten proces globalizace, který byl vlastně vychvalován jako nějaký prostě vrchol lidstva, že jo? Do jaké míry je to proces nesmírně křehký, zranitelný a jaké samozřejmě jako má taky nevýhody. A teď nemluvím jako nevýhody, které samozřejmě kapitalisty vůbec nezajímají, nebo respektive pro ně to jsou výhody, jako je přenášení ekologických rizik někam jinam a samozřejmě jako zneužívání dětské práce v zemích jako je Laos nebo Bangladeš, jo? To je samozřejmě jako pro ně denní chleba. Ale obecně prostě to, že ani z toho hlediska té efektivity, kterou oni tak chtějí, jim to vlastně už nepřináší ty benefity. A prostě musíme uvědomit, že tady dochází k nějaké prostě technologické změně, která přímo přispívá k tomu, aby ty výrobní řetězce se zkracovaly. Jo, to znamená, my tady dneska máme technologie jako je 3D tisk, které přímo přispívají k tomu, aby ta výroba znova byla lokální, aby prostě byla ukotvená. Jo, to znamená, tady je i řekněme nějaký objektivní pohyb, který je ve prospěch těch tezí, které my považujeme za žádoucí právě z hlediska té suverenity státu, která musí být jak samozřejmě politická, tak ta ekonomická. Já si nemyslím, že je úplně nutné tady jako rozlišovat mezi reformou a revolucí, protože konec konců jako revoluce je podle mě spíš nástroj a není to nějaký jako finální cíl, že jo? Tady jde prostě o to, jestli je ta levice vůbec schopná jako uvažovat za horizont toho. To, co vlastně my vidíme, hlavně na té levici sociálně demokratické, je naprostý smíření se s tou globalizací a vlastně plný akceptování toho rámce. A vlastně se neptají vůbec, co je jakoby za ním a někdy je to samozřejmě nedostatek znalostí a někdy naopak to, že prostě chtějí být zoufale součástí toho establishmentu, tady už taky tady byla řeč, jo. My potřebujeme prostě levici, která nebude chtít být součástí establishmentu, která si prostě nebude chtít jako tykat s tím a s tím a tamhle sedět v dozorčích radách a prodat za to celý svůj program. Jako, jo? To znamená, tohle je taky samozřejmě otázka nějakého jakoby charakterového ukotvení. Jo? To znamená, nechci být hochy, který spolu mluví. To tak Matěj, vy jste chtěl? Jo, jestli taky můžu. Já jsem na tohle otázku vlastně celý léta odpovídal, že globalizovanou ekonomiku je potřeba vyvažovat globalizovanou politikou. A příkladem toho mi byla, nedokonalým, a taky jsme o tom vedli debatu samozřejmě v tom textu, myslím, že se to tam odráží, Evropská unie. Problém je prostě ale v tom, že, a k tomu jsme dospěli v tom textu, myslím si, k něčemu, jako, nevím, pro mě třeba zajímavému, v tom smyslu, že argumentovat jenom tím, ano, Evropská unie přece je ten projekt a teď je potřeba ho zlepšovat, tak je potřeba ho levicovat, aby byl víc levicový, je potřeba ho demokratizovat, posilovat demokracii a tak dále, federalizovat případně a tak dále. No ano, ale ono to musí od někud vycházet. Jo? A k tomu jsme došli třeba v tom textu. Je potřeba, aby levice nejprve posílila sama doma v těch jako státech, kde má reálnou výkonnou moc a to pak může se přenášet prostě na další úroveň, například na tu evropskou. Myslet si, že se to nejdřív stane tam nahoře, kde ten vliv těch lobbystů, který jsou tam registrovaný a jich jenom u Evropské komise 20 tisíc, tak prostě je jako, kde ten volič mnohem vzdálenější a navíc to ani nesleduje v těch jako svých médiích průběžně do toho detailu, tak je to prostě podstatně složitější. Myslet si, že toto je jako vlastně snažší cesta, mi připadá čím dál tím naivnější, popravdě řečeno. Ten prvek toho, jako ten prvek logický kritiky ve vztahu k tomu, že
musíme to udělat na úrovni státu, což jakoby vlastně říkáme v tom textu, tak jako logická kritika vůči tomu je, no ten kapitál je ale nadnárodní, to, že vám, to znamená, bude vám neustále unikat. Bude vám unikat tam, kde ta regulace bude menší, nebo kde nebude žádná, nebo kde bude levnější pracovní síla, nebo kde nebude žádný zdanění a tak dále a tak dále. No ano, ale kde teda začít, když na té nadnárodní úrovni je ten vliv toho nadnárodního biznisu už dneska tak velký, že vlastně není s kým tu alianci tam vytvořit. Tam jako je vlastně, tam je jenom to elitní prostředí. Čili proto si myslím, že se musí začít nejprve na nějakém jednom místě v tom demokratickém celku, kde to ta demokracie jako docela efektivně umožňuje. Tady je možný v rámci toho státu, výhodou je, že ten stát není příliš velký, teď myslím náš stát, ve velkém státu už to vyžaduje vždycky násobně víc peněz, taková politika. Tak tady je vlastně, já to považuji za poměrně reálný, aby tady jednak takový hnutí případně jako vzniklo a aby případně i uspělo. A pak je možný s tím expandovat prostě dál, například jako soběstačnosti potravin, kde se nakonec i vláda prostě, nebo Babiš se zase lekl prostě nějakých svých poradců, nebo já nevím, co spočítal si, že to vlastně není v jeho zájmu, já nevím. To je jedno. Každopádně s tou Evropou je potřeba jít občas i do konfliktu. Já si nemyslím, že máme třeba odejít z Evropské unie, nebo že o to mám, je to vlastně nereální, i to se v té knížce vlastně píše, že to je vlastně nereálná strategie pro Českou republiku. Ale to neznamená, že máme všechno jenom přijímat a u toho mluvit vzletně o nějaký budoucí hypotetický reformě. Lidi už nemají náladu na nějakou budoucí hypotetickou reformu. To už se říká 20-30 let a žádná reforma taková nepřichází. Ba naopak přichází vždycky horší reforma. Přesně tak, reforma už má negativní konotaci, podle mě. Teď jsou tady dvě otázky, které vlastně jsou podobné, respektive cíle na to též, takže já je přečtu dohromady a budete je odpovídat také dohromady. Pan Adam Rokos, otázka asi na všechny. Nějaké postřehy ohledně hnutí, jako jsou právě žluté vesty, Black Lives Matter a podobně, mají nějaký reálný potenciál ke změně, pokud opomíjejí, zejména tedy Black Lives Matter, až nějaké radikálnější odnože, pokud opomíjí podstatu světových problémů, které pramení z globálního kapitalismu. A pan Julius Miller se ptá dál, čím si vysvětlujete, že žádné hnutí, ať už Occupy, myšleno Wall Street, či žluté vesty, či náš ProAlt, nezískalo podporu žádné politické strany. Zastrašování primitivním všudevšítomným antikomunismem či populismem vyděsilo politiky, otazník. Tak kdo by chtěl začít? Asi možná Petr Druhák, vzhledem k těm žlutým vestám, bych řekla, že... No, tak zkusím to, ale tak nemám na to úplně nějakou jednoznačnou odpověď. Já bych asi držel rozdíl mezi těmi žlutými vestami a Black Lives Matter, jo? Protože u těch žlutých vest mi přijde, že to je taková autentická vzpoura té nižší střední třídy francouzské, která byla okamžitě demonizována tím mediálním establishmentem. Black Lives Matter je něco úplně jiného, protože Black Lives Matter je vzpoura, která má svůj také reálný základ, protože tam dochází prostě k diskriminaci. Nicméně ten způsob, jakým se to zmocnila ta hlavní média, prostě akorát ukazuje, že to přesně zapadá do té progresivistické agendy. To znamená vytěsnit sociální otázku otázkou rasovou. Jo? A to je pro mě Black Lives Matter velmi pochybné hnutí, musím říct. Velmi pochybné, jak v té motivaci, tak v těch projevech. Prostě ty útoky na, vlastně na veškerou historii, protože je bílá. Ten návrat vlastně, je to vlastně návrat rasismu. Že? Ten nositelem rasismu obvykle bývala pravice. To byla vlastně taková ta tradiční evropští nebo euroameričtí rasisté byli spíše napravo. To byly takový ty extrémní konzervativci. A dnes se objevuje rasismus na levici. Oni tomu neříkají rasismus, říkají tomu racialismus, nebo tak je to aspoň ve francouzštině, ale je to přesně ten typ levice, kterému budou tleskat New York Times, Le Monde a tady ty hlavní média, protože to není ta podstatná otázka, která je sociální. A ty konotace prostě Black Lives Matter já považuji spíš za znepokojivý.
Otázka druhá, která se teda týká toho politického programu, samozřejmě ty pokusy vždycky byly, že jo? Samozřejmě i žluté vesty pokusily se vytvořit nějaké politické hnutí. Já bych řekl, že je to velmi složité. Jo? Je to velmi složité z důvodů, kterých je asi hodně. Pokud chcete mít úspěšnou politickou akci, tak přece jenom musíte v tom systému se nějak zapojit do toho systému, dělat ústupky systému. Ono skutečně antisystémová politická strana je velmi, velmi zřídkavá. A proto to mají trochu jednodušší i ti pravicoví populisté, právě díky tomu spojení s kapitálem. Prostě oni získají peníze na tu politickou akci. Kdežto tohle jsou hnutí, který se k těm zdrojům prostě nedostanou. Jo. A samozřejmě existuje nějaký crowdfunding na tady ty věci, ale je to všechno mnohem komplikovanější. Takže pro mě jako tak na první, taková moje první reakce je, že hnutí, která jsou levicově populistická, čelí mnohem větším výzvám, než právě ta hnutí, která dávají tomu kapitálu od začátku najevo, že se s ním nějak dohodnou. Takže to, ale není to samozřejmě není to úplná ani úplně důstojná odpověď. Ještě někdo reagovat? Další? Na to? Tady ještě vlastně je další otázka, která to rozvíjí od pana Luboše Tomsy, který si říká, co Progressive International, případně DiEM25, není lepší být aktivní na všech úrovních od regionálních po celosvětové, než se uzavírat pouze na ploše národně státní. Moje odpověď by na to byla teda jako... Co si autor myslí, že čeho vlastně dosáhli. Jo? To znamená, ono je pěkný samozřejmě setkávat se na mezinárodních seminářích, přijímat programy, prohlášení, ale o tomhle my nemluvíme. Jo? My mluvíme o tom, do jaké míry by byla ta síla schopná přinutit kapitál k rovnocennému dialogu. To znamená přitlačit ho ke zdi. A to neuděláte, když se sejdete někde v Porto Alegre a přijmete prohlášení. Jo, já se přiznám, že neznám přesně tyhle ty skupiny, ale docela přesně mohu říct, že nedosáhli žádných výsledků v tomto ohledu, že by byli schopni přitlačit kapitál, protože jinak bychom o nich už slyšeli v jiných souvislostech. Takže já neříkám, že to je špatně. Jo, samozřejmě dobře prostě mít mezinárodní výměnu zkušeností, ale není to ta cesta. Já bych jenom připomněla, že vlastně Diem a hnutí vzniklo mimo jiné z iniciativy Janise Varoufakise, to znamená bývalého řeckého ministra financí, a jeho úspěchy nejsou valní. Já myslím, že kandidovali v evropských volbách, že tam prostě neuspěli, měli potom třeba takové požadavky, jako že jednání z rámci euroskupiny by měly být zveřejňovány na internetu, jo? Což nám bezesporu něco připomíná nějakou politickou sílu, která si myslí, že všechno zveřejní na internetu a tím vyřeší problémy, že jo? Taky takovou doma máme. Jo, já si prostě myslím, že jako ta mobilizace tady prostě nemůže být tak úspěšná, protože si dovolím tvrdit, že žádný evropský lid prostě neexistuje. Vy se obracíte na někoho, kdo prostě neexistuje. Jo, a v tu chvíli samozřejmě těžko asi můžete prostě uspět. Jo? To, že se jako pár liberálů někde sejde a popovídají si o tom, jak to bylo ošklivý to zacházení s tím Řeckem během té krize, jako je hezký, ale kolik z nich potom jako bude nějakým způsobem tlačit na to, aby došlo ke změně té politiky, to znamená, aby se udělal manévrovací prostor pro fiskální politiku státu. Že jo? To je jako, říkat, my jsme solidární s váma Řekama, ale jako bohužel, tak ta trojka takhle rozhodla, tak budete ty dluhy splácet ještě další 450 let, ergo nikdy a hotovo. Jo. To prostě, jo, tam ta akceschopnost si myslím, že je z tohohle hlediska strašně omezená. Aha. Tady máme tak já jdu na tu poslední otázku, která je ještě od pana Millera a ta, myslím, je dobrá závěrečná otázka, vzhledem k tomu, že už trošičku přetahujeme program. Můžete zkusit pojmenovat společenskou vrstvu skupinu, která by mohla být nositelem společenských změn, pokud ještě taková existuje?
V té knížce vlastně se hovoří mimochodem o demokratické většině nebo o většině, tak možná to vysvětlím. No já myslím, že ta genialita politický akce spočívá v tom, že tu skupinu vytvoříte, že vy prostě uděláte syntézu. Jo. A ono to tak bylo vždycky. Jo. My si to možná někdy trochu idealizujeme a říkáme si, jak to bylo jednoduchý tenkrát, když byl průmyslový proletariát, ale ono to tak úplně nebylo nikdy. Jo. Tam vždycky musel být někdo přijít a říct prostě, přijít s nějakým konceptem a ten koncept převést do politické praxe. Takže to je spíš úkol. To není něco, co je venku, co čeká na vás, abyste ten subjekt oslovili. Vy ten subjekt vytvoříte. Jo? V tom spočívá velikost a kreativita politiky. V tom, že to dokážete, provést tuhle syntézu. Takže to, že ji teď samozřejmě od stolu úplně nevidíme, tak to taky svědčí o tom, že prostě nemáme tu politickou genialitu, že asi to čeká ještě na někoho jiného. To se nás tak nepodceňuj, Petře, ale jako, ne, tak samozřejmě jako ty oslovuješ tu společenskou většinu na bázi právě té ideje, že jo? Jo, a neříkáš si jako tak, tenhle půjde a tenhle nepůjde, jako jo, takhle to přece jako opravdu nikdy nebylo, že to bylo čistě jako, že tady si definuji nějaký rozsegmentování společnosti a budu chtít mátnout po těhle, jo. A já si myslím, že tady jako ta poptávka je podle mě jednoznačná, jako ta poptávka prostě je po autentický levicový straně, která prostě není liberální, která není eurohujerská, která nepodporuje válku, která prostě nestojí za zbrojním průmyslem a která zároveň si prostě klade za cíl nějaký prostě pozdvižení národa ve všech dimenzích, ať už je to politický, ať už je to kulturní, ekologický anebo sociální, jo? Když to budu definovat jako tímhletím stylem, což si myslím, že tak naše knížka k tomu konec konců i přispívá a tady prostě takovýhle subjekt, řekněme si, národ prostě neexistuje. Ještě máte reagovat na to? Ne, asi ne. Tak, já se, jestli se podívám, jestli nejsou otázky, protože komentáře samozřejmě na ty se těžko odpovídá a všichni si je tam můžete přečíst, ty komentáře mimochodem, k některým těm věcím, co jste říkali. Myslím, že tady už nic není závažného, všechno jsme prošli. Takže já moc poděkuji všem účastníkům, jednak tedy našim prezentujícím i všem, kteří pokládali otázky, i všem, kteří se zúčastnili, všem spoluautorům knížky, protože je nutno ještě dodat, že no, kromě 4 editorů ta knížka má, teď nechci, Petr to bude vědět přesně, já nevím, 11-12 autorů celkem, včetně vás 4, takže někteří z nás tady mezi námi mimochodem byli, takže bych je tady udělal ještě reklamu pro všechny, kteří si nekoupili knížku, že přispěl také třeba Michal Hauser, Jaromír Hořák, teď to tady špatně vidím, protože je to žluté, Stanislav Holubec, Martin Daneš, kdo tady, Jan Kele, samozřejmě Oskar Krejčí, Petr Kužel, kterého jsem viděla taky mezi námi, Petr Kužvart, Michal Ševčík, Adam Votruba a mimo toho ještě teda já. Takže to je jenom, aby bylo vidět, že ta knížka není jenom... A ještě Míša Hauser. Toho jsem říkala na začátku. Říkala jsem. Takže moc všem děkuju za to, že jste přišli a že jste se zúčastnili a odpověděli na otázky. A já teďka se rozloučím také se všemi, kteří nás sledují se záznamu, protože ten záznam začnu teďka právě vypínat. Takže nashledanou všem, což neznamená, že vypínám tenhle ten meeting.